A já se vydávám hledat kurátora výstavy Matěje Peštu, který má na starosti výstavu, která mapuje 125 let Přeloučského Sokola. Naleznou zde různé fotografie, různé plakety, předměty, dokonce i kroj ze sletů z roku 1938. Já právě teď tady na něj koukám, je to kroj Boženy Lígrové z 10. Všesokolského sletu v roce 1938, jak jste říkal. Mně teda moc sokolský nepřijde. Je to kroj, který byl speciálně koncipován pro tento slet a zřejmě byl určen na nějakou scénu z dějin Československa, zřejmě nějaká slovanská fáze. Expozici najdete v místnosti, která má ale do výstavního sálu opravdu daleko. S podivem jsem tak zjistila, že Přelouč s 10 000 obyvateli žádný jiný výstavní prostor nemá už skoro 25 let. Důvod je jednoduchý, v současnosti nemáme vhodné prostory a respektive prostory by byly, ale nemáme dostatek finančních prostředků, aby bylo muzeum v tuto chvíli možné zrealizovat. A právě výstava 125 let od narození Přeloučského Sokola má být jakousi ochutnávkou, kam by město mohlo své muzeum umístit. Dá se říci, jsou v plánu 2 výstavy ročně od příštího roku, takže uvidíme, jak bude možné je zrealizovat. Každopádně bychom rádi dali najevo, že v Přelouči existují moc pěkné sbírky, které je dobré vystavit a rádi bychom je v budoucnu vystavili. Každopádně je to ale běh na dlouhou trať. Podle současné situace to vypadá, že Přeloučské muzeum bude otevřeno zřejmě až během tak 5 let. Skoro to vypadá, že v Přelouči žádní umělci ani nežijí. Naštěstí tomu tak není. Prostor, který se jim nabízí a kde můžou svému okolí ukázat, na čem právě pracují, je Divišova vila u vlakového nádraží. Galerie však nepatří městu, ale soukromému vlastníkovi. Z Přelouče Naďa Kubínková.